šo? Je to vidět? Určitě. Je tam čas? Jo, je. Jo, je. No, to je důležitý. Tak jo, tak jdem. Přepínám do automatu. Ty vole, jdeš moc rychle. Jdeš moc rychle sám a stojíš tam jako hodně na ráně. Tak díky teda, když už jsi na půli cesty, tak počkej tam. Pojď. Kde vzadu? Tam. Tam bude asi náš. Ten je náš. To jsme my. Moji jsou vzadu. Mám! Thank you.
Jak jsi dostal tady? Jo, já jsem to dostal tady, vole, teď nás to dělá přijde. Dobře. Ty vole, hala, ale vy jste se museli skropit navzájem. Asi jo, protože vždyť jsme to jako... Vy jste tam kropili oba, ty vole, druhý křížová palba, ty vole. Ne, to byly oni dva. Já jsem jí koupil tadyhle v tým bezeřeme. Nikdo nestřílel, já jsem vykoukl, začal jsem střílet a jedna z boudila, až tě doletěla. Jo, jo. Tady už, jak jste stále, tady někdo stále na hrému. Člověk se hlavně oči jako z té dývovnice. Vole mě, cítím to v plicích, vole. Já taky, ale já jsem pak přestal úplně vidět, ne? To bylo hodně blbej, v oknu, jsem to hodil dál. V oknu. A věcha co? No proto jsem se stáhnul tam, z toho nejvíčeho pohledu. Tohle ten to není dobrý. To dostal do ruky. Aha. Nevím, to bude co ti kde. Ne to, ale jak se zapřuměli, já jsem na někoho střílel, ale nedostali jsme to současně. Já jsem čekal, já to čekal. Jak vole?
jeho za ruku. Jdu. Druhá koupelna. Jo, a to je všechno. Jde to vedle, že? Jste... A kdo? Já jsem na začátku. Jo, vlastně nahoru jsem. Nebo ty? Vy jste tam byli dva, nebo ne? Jo. Já jsem si říkal, najdou ten stín, skopit. Ty skoro upadl do zadu, ty vole. Ten stín. No, taky ne. Pojď! Pojď se! Thank you.
Dneska jsem ti tam ubytý, bo. Střelil jsi mi do lokta. Čau, jsem vůbec nečekal. Dneska jsem vůbec nečekal. Dneska jsem vůbec nečekal. Nestřelil, to bylo do ruky, ne. Ty jsem se na hodinu takové chránku, to přijde tady, říkám, musí dělat prdel, to bych na to hodně nesejistil, ale ani se to necítil, já cítil, že se hýbala tady ty vole. Já jsem čekal, že mi tam proběhne. Ale já teď nevím, jestli jsi mi dostal do brady nebo do toho. Tak prostě musím počítat ty vole, když jdu takhle blízko. A to bych se fakt vůbec nevěděl, že jsi takhle blízko, já říkám, ty vole, jsi tam doběhl. Ale jestli tak šel mám, tak jsem dostal pár. Hlavně já jsem si myslel, že tu ten je tu, hej. Jsi říká furt, ale tak ty vole. A bylo to tam vidět, to tam vidět. Jenom teď byla dobrá akce, z okna ty vole, škoda jsem to neměl zaplý, ty jo. Já jsem na ní mířil. Ty to nechtěl jsem střílet, tak si koukal. Já jsem si říkal, kurva, ten odr vypadá divně. Tam je kurka, pane bože, jak jsi na to mířil, ale já nevím. Mně to bylo líto prostě. Teď se trefujeme blbě do těžky, ale. No proto jsou brýle. Proč jsi to udělal na helmu? Adry? No? Jsem uprostřed. To je fajn Kurva, já tam vlez do okna a pak jsem zjistil, že jsem si zapomněl na půl kameru, kurva.